A ještě tady mám jednu výzvu. Je pro mého kolegu a parťáka, kamaráda Peťu Švancaru, který vlastně při prvním kole extraligy zase vyhrál sázku o tom, který tým dá víc gólů, a já jsem musel na náměstí v Liberci být s helmou a hokejkou. Tak tady mám výzvu na další sázku a tentokrát chci do něj rýpnout, protože nevychází jeho typy těch vybraných zápasů, takže bych vybral nějaký zápasy já na víkend, a pokud Peťa trefí ze tří zápasů minimálně dva, tak vyhrál. Když trefí jeden, tak to bude remíza, a když netrefí žádnej, tak vyhrál on. A že bychom si dali sázku o to, kdo prohraje, tak si napíše velkou ceduli "vůbec nerozumím fotbalu" a projde s ním zase svoje náměstí. To znamená, já v Liberci, Peťa v Brně. Peťo, jdeš do toho? Zdravím speciálně Luďka Zelenku. Luďku, gratuluju k tomu, jak jsi splnil sázku. Opravdu vypadal jsi velmi dobře, kde jsi to na náměstí libereckým užíval s hokejkou a s helmou. Velká pochvala. Přeju ti do dalších našich sázek víc štěstí, promiň, víc rozumu a možná šťastnější typování, protože opravdu to, co my dva mezi sebou máme za sázky, to už se podle mě někteří lidi opravdu smějí, protože ty absolutně nejsi schopný mě porazit. Je to opravdu velká výjimka, když se to stane. Myslím si, že vedu minimálně tak 8-1 na vítězné sázky a už se těším na další naší sázku, kterou doufám zase krásně splníš. Měj se krásně, Luďku, mám tě rád. Ahoj. Luďku, zdravím tě, samozřejmě výzvu přijímám a společně se můžeme těšit na to, co zase na náměstí předvedeš. Každopádně pojďme k tipům. Takže Luděk mě nominoval na tři typy. První je italská liga Udine Sampdoria. Tady bych si troufnul říct, že to bude remíza 1-1. Druhý utkání je Stoke Southampton. Tam bych to typoval, že by to mohlo dopadnout 2-1 pro domácí. A třetí utkání jsi mě nominoval francouzská liga Amiens-Lille. Tady bych si troufnul říct, že Amiens vyhraje 2-0, že tohle jsou všechny tři moje tipy. Těším se, Luďku, na to, jak zase splníš sázku, o kterou jsme se vsadili, a opravdu bude na co koukat. Takže zdravím tě a vy samozřejmě, co sázíte, maxitipáci, tak si můžete sadit podle mě, protože lidi tvrdí, že poslední dobou se mi nedaří, ale tady tuším fazonu. Zdarec, Mercedes.